Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 14, cvičení 1. Přečteme si zadání. Dopište čas na digitálních hodinách. Než se do toho pustíme, podíváme se, jestli nám Matýsek něco neukáže na jeho kouzelné tabuli. Vidím ciferník, vidím digitální hodiny. Co teď? A Rozběhly se velká ručička, běhá kolem dokola daleko rychleji než malá, a vždycky, když to jednou oběhne, malá se posune od čísla k číslu a uběhne jedna hodina, ale pozor na 12 se nezastaví, běží dál a poběží ještě jednou kolem dokola, protože den má 24 hodin. A co se děje teď? 3, 3 hodiny v noci, 15, 15 hodin odpoledne. Tak tohle si ještě vysvětlíme. Takže během dne ručičky na hodinách, na ciferníku jsou dvakrát ve stejné poloze. Jednou ve tři hodiny v noci a nebo v 15 hodin odpoledne. Tak, co nám ještě ukážeš? Ještě jeden příklad. 8 hodin ráno, 20 hodin večer. Takže ještě jednou, když se nacházejí ručičky takto, velká ručička ukazuje nahoru, čili celá hodina, malá ručička ukazuje na osmičku, ale také jakoby na dvacítku. Takže se tohle to může stát v 8 hodin ráno. Nebo v 8 hodin večer, což je na digitálních hodinách 20.00. A ještě tady vypadá, že bude jeden příklad 12.24. Takže takto jsou ručičky postaveny ve 12 hodin v poledne nebo ve 12 hodin v noci, jako by ve 24.00, ale to se nepíše, píše se 0000, to je půlnoc a začíná nový den. Takže se podíváme do cvičení a podíváme se na tyto dva ciferníky, které jsou oba dva stejné. Ale pozor, jednou je tady napsáno Ráno a po druhé je tady napsáno večer. Čili ráno nám tento ciferník ukazuje 8 hodin, čili na digitálních hodinách 8.00. Jenže večer říkáme, že je 8 hodin večer, ale na digitálním ciferníku, na digitálních hodinách je 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, 0, 0. Je to tenhle ten příklad, který nám Matýsek ukazoval na své kouzelné tabuli. Tak první část příkladů cvičení máme za sebou, takže si to udělejte a potom budeme pokračovat.